Tak vítejte na mojí přednášce, jak zabít WordPress, což mě inspirovalo na jednom posledním Ruby meetupu, že právě jsem mluvil o Jamstacku a říkali, že bych to měl přejmenovat na to, jak zabít WordPress. Jinak něco o mně, já jsem Site Reliability Engineer v Oracle, teď dříve v Apiary, pracoval jsem taky v LMC, který dělá Jobs.cz, Práce.cz. A taky jsem organizátor různých akcí, teď jenom Hive Talks, předtím Prague.js, Ruby, srazy a další. Co to je ten Jamstack, o kterém budu mluvit? Je to moderní webová architektura, není to žádný tool nebo framework, není to o specifických technologiích, je to cesta, jak budovat websajty a jak doručit lepší rychlost, o který jsme se tu bavili, vyšší bezpečnost, nižší náklady pro scaling, pro to být dostupný z celého světa a taky lepší developer experience pro toho vývojáře. Ta zkratka se skládá ze tří písmenek. První je JavaScript, všichni znáte JavaScript, může to být jakýkoliv JavaScript, může to být React, může to být Vanilla JavaScript, cokoliv pod tím vidíte. To druhý, to písmenko skrývá API, takže to můžou být GraphQL API, REST API, cokoliv si vzpomenete, ale to umožňuje právě přidat do těch aplikací nějaký funkce, které dřív ve statických stránkách nemohly být. A to třetí písmenko schovává nějaký markup. To znamená, ty stránky nepoužívají k obsahu čistý HTML, ale většinou nějaký markup a nějakou templateu, která se potom transformuje do HTML. Jsem si připravil takový malý obrázek, který trochu ilustruje. Vidíte, že na začátku máte nějaký zdroje, to může být databáze, API, ten markup, může to být i CMS, třeba jako WordPress. A potom vyvoláte nějaký build proces, použijete na to nějaký statický generátor, budu o nich mluvit. A potom to deploynete už jako statickou stránku, třeba do Amazon S3, Netlify, GitHub Pages nebo na svůj vlastní server. Tak první ty statický generátory. Je to architektura, takže statických generátorů jsou desítky, možná už dneska stovky. Hodně se jich agreguje tady na tom webu staticgen.com a já zmíním některý takový ty nejrozšířenější nebo nejzajímavější. Tak asi nejznámější je Jekyll, protože ho používá GitHub na svý GitHub pages, kde můžete jednoduše si vygenerovat statickou stránku pro svůj projekt na GitHubu. Podobně na Ruby je Middleman, který zase kromě toho, že je v Ruby, tak používá věci z Rails, z Ruby on Rails. Díky tomu můžete využívat vlastně podobné komponenty, když máte třeba backend v Ruby on Rails a chcete mít jakoby tu hlavní sajtu třeba právě statickou kvůli nějaký performance, tak se dají repoužívat nějaký komponenty. Potom ten nejvýkonnější a takovej nejvíc používaný spoustou lidí je Hugo. Ten je napsaný v Golangu, stojí zatím vlastně lidi z Google a ten se používá hodně kvůli tomu, že je opravdu jako nejrychlejší, že zvládá tisíce stránek prostě vygenerovat v milisekundách. Jo? Takže i obrovský weby, které skládají se z tisíce stránek, jsou za pár vteřin hotový. A díky nějakým kešování tak se dá vlastně on the fly celý weby regenerovat velmi rychle, což v těch dalších samozřejmě nikdy nejde. Pokud znáte Webpack, umíte s Webpackem, tak je statický generátor, který se jmenuje třeba Spike a ten využívá čistě Webpack, třeba jako ten builder nástroj. No a potom jeden z nejzajímavějších, který teď v posledních měsících hodně roste, je Gatsby.js, který je založený na Reactu. Jo, použijete React vlastně na to vygenerování a zároveň React tam může běžet, takže se to používá na dost stránkách a získáte tu performance, že máte tu server-side renderovanou část a potom v tom ještě pustíte ten React, takže tam ten výsledek je moc pěkný. Ukážeme si na nějakých vzhledech potom, kdo to používá. Určitě znáte některé stránky, které jsou v těchto generátorech vyrobené.
A co je takový důležitý pro ty frontendisty, proč si myslím, že je to pro vás může být všechny důležitý, je, že tady ten trh není tak obsazený, jako třeba vzhledy pro WordPress. Jo? Já jsem tak koukal, tak třeba to Hugo má nějaký 200 vzhledů, většina jich jsou kopie nějakých jiných pro WordPress, pro Ghost a pro další. Pár třeba na Team Forest, kde se prodávají vzhledy, že jo, tak je tam nějaká záložka pro Jekyll, ale ostatní generátory nic nemají. A každý ten generátor má víceméně trochu jiný templateovací systém, takže tam je velký prostor pro to třeba začít prodávat nějaký vzhledy nebo dělat to někomu na míru. Teď jsem si připravil nějaký příklady, abyste viděli, co pomocí těch statických generátorů a JamesTeku je vyrobený. Tak třeba celá sajta pro support OnePassword na support1password.com je vyrobená v Hugovi. Jo, to používá Hugo jako ten generátor a krásně to funguje. Mají vyhledávání pomocí Algolie, což je API pro vyhledávání. A velmi dobře fungující a velmi rychlej web. Další podobná site možná znáte Let's Encrypt. Jo? Hodně používaný, spousta lidí. Můžete se podívat na GitHubu, mají dokonce zdrojáky, prostě všechno mají public, můžete udělat pull request, opravit tam cokoliv podobný. Potom takový časopis, který možná znáte, Smashing Magazine, ten je taky v Hugovi. Jo, včetně všech feature jako komentáře, e-commerce, co oni tam mají, všechno je to statický generátor. Mají o tom krásný článek tady na Netlify, o tom, jak zrychluje 10x celý ten Netlify web. A nejenom Hugo, zmiňoval jsem další, takže třeba React.js je samozřejmě v Gatsby.js. Jo, není to v Reactu čistě, ale je to v Reactu taky, že jo, ale je použitý statický generátor Gatsby.js a třeba Playground pro Mozilla, pro Firefox je taky v Gatsby.js. Jo, takže to jsou jenom nějaké ukázky, kde na internetu najdete statický generátory a určitě jste se s JamesTekem už setkali. No a další věc, kromě toho generování, jsou důležitý ty API. Vlastně vy potřebujete nahradit nějaké části toho, co byste normálně měli na backendu, měli byste tam nějaký to CMS nebo tak, pomocí APIček. Takže spousta jich řeší komentáře, určitě znáte diskus, vložíte kousek JavaScriptu, funguje, podobný jsou Gotel, IntenseDebat, ISO, jsou různý provideri, že diskus koupili ty Číňani, tak to lidi přestávají používat, že, jo? Že nechtějí, aby všechny komentáře chodili do Číny. Na inspekci. Pokud chcete mít skvělý search, tak Algolia je startup, pár Čechů tam dělá taky, dělají zadarmo, třeba Loadash má jejich search, API Help má jejich search na stránkách zdarma pro spoustu open source projektů, dělají search, jenom jim dáte URL, ani nemusíte jim posílat nic, oni všechno udělají za vás. A velmi funguje. Oni vás oskrepujou a udělají výsledky vyhledávání. Fakt jako skvělá služba. Když potřebujete řešit nějaké platby, tak je tam API přímo od Netlify, GoJoin, který vlastně vrapuje Stripe, nebo přímo Stripe má widgety, jak to zaintegrovat do stránek. Že jo? PayPal má podobný APIčko v JavaScriptu. Pokud chcete se autentifikovat na stránkách, ukážu vám potom právě, jak se to řeší na stránce, co mám demo, tak tam potřebujete nějakou autentifikační autoritu, tak buď to běží open source je GoTrue, ale Auth0 je velký poskytovatel autentifikace, můžete využívat na vlastním. E-commerce, když potřebujete nákupní košík, prodáváte knížku, jako tamhle Michal, nějaký školení, že jo, tak si tam dáte Snipcart a máte to vyřešený, nepotřebujete mít nějaký backend složitý a to udělá za vás. Pokud potřebujete třeba on the fly měnit obrázky, lidi vám nahrávají, potřebujete různý to, tak Cloudinary vám to udělá prostě přes odkaz, taky je na to APIčko, dělají to skvěle,
umějí neuvěřitelné věci, optimalizují on the fly podle toho, který browser máte, jinak to dělají pro Internet Explorer, jinak to dělají pro Chrome, jo, prostě umějí to skvěle. No a když chcete něco custom, tak není problém, máte dneska Lambdu, máte WebTask.io, máte jakýkoliv vlastně backend, který běží na serverless platformě a můžete implementovat vlastní API. Nic těžkého. No a to nejdůležitější z těch APIček je možnost editovat ten obsah a to dneska skvěle řeší takzvaný headless CMS. To byla jako věc, pokud jste někdy používali ten Jekyll a ty GitHub page, takže tam ty příspěvky člověk edituje prostě v tom IDčku, jako edituje ten kód, ale to není pro sekretářku třeba úplně vhodný. Ale díky vlastně headless CMS-kám to dneska není problém. Vy tam nainstalujete, většinou jsou to reaktivní aplikace, který vlastně vám dáte lomeno admin, tam se přihlásíte a editujete a přitom to nemá žádnou databázi. Třeba pushuje to rovnou do Gitu. Jo? A nebo to může přes APIčko pushovat do vaší databáze, třeba do té WordPressí klidně. Není problém. Prostě cokoliv si uděláte. A jsou hostovaný varianty, self-hosty, nějaký ukázky jsem vám tady dal. Já budu mluvit o tom Netlify CMS, protože to mám v ukázce. A je to vlastně single page appka, celá v Reactu, můžete ji extendovat, je to open source, můžete to zintegrovat s jakýmkoliv tím build toolem a vložit do statické stránky. Takže to si můžete vyzkoušet, mají tam jednoduchý demo a my si ukážeme potom v živém demo, jak to funguje. Tak proč vlastně nevyrábět v tom JamStacku? Tak výhoda toho je, že vlastně, když server-side stránky, server-side CMS jako WordPress, Drupal, Joomla a další, ty se snaží, tak oni na každý request vlastně generují ty stránky, máte tam vlastně několik problematických, třeba u WordPressu dneska, na WordPressu běží třetina internetu, a zároveň taky vidíte, pokud máte někdo svůj WordPress, že každých pár vteřin vám tam útočí nějaký boti, který nejsou vaši návštěvníci a musí se někdo o to starat. Pokud ten WordPress někdo aktualizujete jednou za měsíc, tam přidáte novinku, já nevím, třeba jenom občas nebo dokonce jednou třeba za půl roku, nepoužívá se to ve velkým, tak za prvý to žere prostředky na tom serveru, ta bezpečnost je problematická a je to celkově těžký na údržbu. Jo? A to nemluvím o tom, že aby WordPress třeba scaloval, když vám tam najednou druhý den přijde 100 000 lidí, protože vás někdo viděl v televizi s něčím, tak vám to většinou spadne, že jo? Protože nemáte auto-scaling grupu, nemáte to za load balancerem a nemáte to nastavený tak, aby to tak fungovalo. To u statických stránek většinou není problém. Tak proč tedy ten JamStack? Tak ten hlavní důvod, který já uvádím a mluvilo se v těch předchozích přednáškách, je performance. Protože jsou to statické stránky. Co bude rychlejší? Nic není rychlejší než statická stránka. Máte minimalizovaný first time to byte. Všechny fajly budete servírovat přes nějaký content delivery network. A nic rychlejšího už asi neuděláte. Je to jednoduchý právě, protože deployment dáte většinou na jednom místě, CDNky rozkopírují vlastně veškerý statický obsah po celém světě. Je to poměrně levný, protože ta S3 stojí pár dolarů měsíčně, možná spíš pár centů. Něco dáte za tu CDNku, tak $2, že jo? 20 centů dáte za tu S3, prostě skoro nic to nestojí. Sekurita. Statické stránky se už jako dost těžko hackujou, tam není moc co. A díky těm API se samozřejmě ta bezpečnost přesune tam, ale většinou právě, když se to dělá jako microservisy a tak, ten servis a tak je mnohem menší a líp se pracuje s tím zabezpečením, používá se spolehlivé metody zabezpečení jako OAuth 2 a další. A většinou třeba ty API, o ně se starají odborníci, máte nějaký hostovaný řešení spolehlivý, který využíváte.
No a potom ta developer experience. Většinou tohle vede k tomu, že máte ten loose coupling, není to jeden velký monolit, je to spíš několik menších servis, které jsou mezi sebou nezávislí, jednodušeji se to vyvíjí, jednodušeji se to debuguje, jo. Každá ta část je nějak oddělená a můžete separovat vlastně třeba, co je pro obsah, co je pro marketing, co je ta aplikace v té firmě. Jo? Lehce se to dá oddělit, líp se to změny propagují, třeba jako z oddělení marketingu, nějakých, co tam dělají ten obsah a kdo dělá tu aplikaci třeba v té firmě, může to být pěkně odseparované. Tomu JamesTechu se věnuje tady ta sajta JamesTech.org, a taky skvělý podcast, JamesTech Radio. Kdo máte rádi podcasty, tak doporučuju. Je to jeden z nejlepších zdrojů o JamesTechu. Povídají se tam lidi, kteří s tím mají velké zkušenosti a je to velmi zajímavý to poslechnout. No a já vám ukážu demo, abyste měli představu o tom, jak to funguje. A já si jenom přehodím displeje. Tak, já mám tady tu sajtu, která se jmenuje JamesTech. A vidíte, to je nějaká jednoduchá sajta, tady prodáváme kafe nebo něco takového, já nevím. Máme tady nějaký produkty, nějaký blog. Nějaký tady posty máme na blogu. Tady mám nějaký produkty. A tady mám nějaký nápis a to. A když na tom chci něco změnit, tak stačí vlíst tady do admina a to se pustí právě, pustí se ten Netlify CMS. Chce to přihlášení, ale já už jsem přihlášený, takže mě to přihlásilo automaticky, ale jinak se přihlásíte třeba pomocí GitHubu nebo Google SSO, cokoliv. No a já vlastně, když tady chci nějakou stránku editovat, třeba tady tu produktovou, tak na to jenom kliknu. Vidíte, tady máme nějaký nápis, tady vidím nějaký preview, tady mám tu stránku, nějaký sekce, můžu, tady dáme třeba 2018, tady to vidím a teď to uložím. Chvilku to trvá a to se ukládá do GitHubu, neukládá se to do žádné databáze, nikam. A vlastně, když teď půjdeme na tu stránku, i když je to uložený, tak uvidíte, že tady žádná změna není. A proč tam není? No, protože já tam mám aktivovaný workflow. Když půjdu tady do Gitu, tak najednou ono mi to tady vytvořilo pull request. Jo, takže já vidím tady, že ty změny mám tady v pull requestu a někdo jiný může udělat review nad těma změnama. Jo, podívá se, no, to je pěkný. A tady to Netlify, to je služba, kterou používám pro deployment, už tady vyrábí preview. Jo? A já když tady kliknu, tak ono se mi to tady buildí a když to bude, tak oni mi vypublikují pod jiným URL jenom ten pull request. Takže uvidím jenom tu změnu. Tady deploy preview, tak vidíte, to je nějaká generovaná adresa a tam já už mám vydeployovanou tu verzi, tu novou. Jo, a furt tu starou mám online. Takže já můžu v pohodě udělat, jo, tahle se mi líbí, tak já to tady prostě namergeuju zpátky. Podíváme se do toho GitHubu. Vypadá to dobře, všechno to prošlo. Smažeme tu branch a teď je to v tom masteru a když se podíváme do toho Netlify, tak on tady detekoval, že je změna a už ten master vyrábí a za chvilku to bude ready na té stránce. Jo? Chvilku to trvá, všechno je to automatizovaný, nemusím nic dělat, jsou tam prostě webhooky s tím GitHubem, krásně to funguje a za chvilku to bude zase online. Jo, vidíte, Yarn prostě nainstaluje všechny dependency, zbildí to, trvalo to 30 milisekund, no fakt. Hodně celkový běh, uploadne všechny
statiky do CDNky, no a už je to live, takže tady dáme refresh a už to tam je. Jo, takhle moje demo. Dotazy? Jo, to běží na těch, Netlify je hosting, jako je ta Amazon S3 nebo cokoliv, ona je zdarma, jakoby pro když nepotřebuješ tým a tak, takže pro jakoby freelancera nebo tak je to zadarmo a dobře se s tím pracuje, až když máš tým asi od jako dva a víc lidí, tak mají nějaký placený plán, jo, nebo potom pro firmy a tak, ale jako pro mě, já tam mám tři sajty, jednu tu demo a oba svý blogy a nic to nestojí, no. Protože je to vlastně nějaký worker, který když oni mají a potom CDNka prostě za to, je to jejich promo. Já už s tím koketuju asi půl roku, ale pořád jsem nenašel žádný integrovaný řešení. Jako já nemůžu dát firmě GitHub a tady máte editor a tady máte Netlify a... Jako u nás ve firmě to jde třeba, jako no, máme GitHub. Ale normálnímu klientovi, co má nějakou firmičku, to prostě nemůžu dát a zatím jsem nenašel něco, co bylo integrované. Jakoby to API nemusí být GitHub, může to být normální databáze. Já vím, já to docela, no. Docela a potom je jako úplně v pohodě, no. Jako já jsem s tím, právě tím, že se tam dá to headless CMS, což bylo takový to, že je problém, že jo, checkoutnout si něco a tak, pro ty běžný lidi, tak oni dají lomeno admin, stejně jako dají ve WordPressu, přihlásej se, jo, Google SSOčkem, tam to poeditujou a když dají save, tak se to rovnou publikuje. Tam nemusí být vůbec nic. Oni mají mentální problém jakoby s tím, že je to jinak, nevidí to vyzývají, oni jsou zvyklí. A tam je vpravo to vidět tady. Jo, ale není to ono. Já občas jim to zkouším zutit. Ale v tom WordPressu je to stejný, tam taky dají save a je to tam, že jo. Tady je to úplně to samý, se to dá udělat, jako není problém. No a máš nějaký jako integrovaný řešení, který... Já to používám s tím GitHubem, jako mě to vyhovuje, jo, ale jako... No, já myslím, že právě Netlify CMS je jako skvělý nástroj, protože no. Je rovnou do GitHubu, ale že je potom ještě hromada headless CMS, které jsou... Nápíčko právě, no. ...to, co ty potřebuješ, jo? Třeba Contentful nebo Prismy, přesně, no. Ten trh je jako strašně široký. Je, no. Tady ty konkrétně používám na produkci jo, a můžu říct, že tam jsou jako... Tam si můžeš dát jakýkoliv backend, jakkoliv to udělat, no. Ty svoje klienty posíláš jenom do toho backendu. Jediná nevýhoda je, že všechny ty věci, které umí třeba výborně WordPress nebo Drupal, to znamená preview toho contentu, když ho vytváříš, tak tohle se musí implementovat znova. Prismy to má svoje vlastní javascriptové řešení, ale neexistuje žádný integrovaný řešení, protože ta výhoda tady té architektury je jako, že to je plně decoupled. To znamená totálně odstřížený ale, a ty je pošleš do toho backendu. No, ale existuje třeba ještě řešení, který přijde mi absolutně ultimátní, a to jsou nějaký kluci, já si nepamatuju to jméno, v tom James Stack podcastu byste to našli, oni ti nahodí WordPress, ty to tam poedituješ, oni staticky vygenerují tu sajtu a zahodí ten WordPress. A vždycky, když chceš editovat, tak to znova vyrobějí. Zase to, jo, v Dockeru mají to zdockerizovaný celý a takhle to vyrábí a to mně přijde jako ultimátní jako řešení, jo, prostě, jo. A my právě v LMC, já nevím, 6 let zpátky jsme právě to vyřešili přesně tak, že jsme měli WordPress, ten byl dostupný jenom za VPNkou prostě ve firmě kvůli bezpečnosti a kvůli nějakému pohodlí. A vlastně ten frontend, co vidíte Jobsy, poradna Jobs.cz, tak vlastně si tahá přes API ten content, jo, z toho WordPressu. No a ten WordPress se k tomu blíží postupně, že jo? No jasně, a to tam tehdy ještě nebylo, to, co dneska ve WordPressu je to API, jo. To jsme tahali jako HTML snippety bez CSS, jo, no, protože to bylo nejrychlejší, nebylo potřeba to nějak to. A fungovalo to už tehdy, jo, jako a dneska vůbec, jako když člověk separuje opravdu ten WordPress, zakáže do něj přístup, a udělá vlastně tuhle sajtu, která jenom jako si vytahuje ten content. Právě při tom buildingu si můžeš vytáhnout content i z toho WordPressu. Právě to Gatsby.js třeba jako má spoustu vlastně konektorů dneska přes GraphQL a tak jakoby no, tak to jako funguje velmi dobře. No.
Jako chce se za tím zamyslet, ale získá člověk strašně benefitů, obzvlášť pro typicky ty homepage, podle mě je to jako ideální. Jo. Že někdy je ten WordPress fakt jako zbytečný, když to aktualizujou prostě jednou měsíčně, to je fakt jako zbytečně běhat a je s tím spousta starostí, který jako v nějaký menší firmě není potřeba řešit. Jo. A pro vývojáře tohle je úplně ideální, na jejich blogy a prostě to. A my třeba vlastně v Apiary máme vlastně blog, dokumentaci, všechno máme v tomhle stylu. Jo, a naučili jsme prostě marketéry všichni to editovat na GitHubu. A nic jsme jim žádný headless CMS nedávali prostě. Se naučíte prostě. A bylo to. Tak. Chci se zeptat, jak je to třeba jako WordPress a tyhle platformy poskytují různý pluginy na e-commerce a nevím co. Prostě jak to je třeba u těch Tak tady k tomu jsou, použiješ jakýkoliv, kdo má API, jo, takže, ale tu integraci si potom musíš udělat sám, ale oni většinou to mají dost jednoduchý, právě spousta těch služeb vlastně to poskytuje pro WordPress třeba, ale tím pádem, že to je vlastně jenom nějaký JavaScript a tak, tak to jde dát všude. Ten Snipcart je hodně známý v Americe třeba, protože ti umožní fakt jako dát e-shop do čehokoliv prostě, jo, jen tak tam hodíš a už máš, prostě mají to fakt jako vymakaný ty kluci. To je jako, když tady prodávají prostě za hrozný peníze ty e-shopy některý, tak to by se člověk divil, jako, co to, samozřejmě to není stavěný úplně na český trh, ale určitě to jde. No. Je to dobrá alternativa na ty menší věci, to doporučuju a dokumentace, ideální prostě, jo. Právě s tím searchem, třeba s tou algolí, potřebujete jenom vlastně search a statický obsah, možná někde komentáře, spíše nechcete. Spíš nějaký jenom widget na support nebo tak, jo, takže to. Tak moc si můžeš editovat ten Netlify? To Netlify je jenom platforma, to je jako server, který ti běží. Myslím ten admin. Jo, ten admin, to je open source, jakkoliv. Cokoliv chceš, cokoliv si tam uprav. Právě to modulární, takže se tam dají dopisovat nějaké věci. To neskoušel jsem, ale věřím jim, že to není žádný problém. Nic složitýho to nebude, prostě reaktivní aplikace. Pár komponent a tak. Tam třeba to preview je taky a funguje to dobře. Není s tím problém.